Hej, Zeku, máme nějaký mlíko? Mám odstředěné mléko. Ne, já nechci odstředěný. Co je za problém s odstředěným mlíkem? Mrdá to odstředěný. Nemrdej to mléko. Já půjdu a omrdám to mlíko. Nemrdej to mléko. Nemrdej to posraný mlíko. Já odstředěný mlíko. Nedávej péro do toho mlíka. Strčím péro do toho mlíka. Odstředěné mléko. Péro své tam strčím.